roce 1935 Albert Einstein a jeho postdoktorant Nathan Rosen objevili hypotetickou matematickou strukturu časoprostoru, která spojuje dvě oddělené oblasti prostoru, což potenciálně umožňuje zkratku mezi nimi. Teoreticky by průchod tímto mohl umožnit mnohem rychlejší cestování, než cestování ve známém vnějším časoprostoru, který je spojuje. Toto je příklad obecné třídy časoprostorových struktur se dvěma ústy spojenými hrdlem, běžněji známým jako červí díra. V roce 1962 Robert Fuller a John Wheeler prokázali, že Einstein-Rosenova červí díra je nestabilní a praskne dříve, než by jí jakákoliv částice mohla projít. Později se objevilo možné řešení, když Stephen Hawking, Kip Thorne a jejich spolupracovníci ukázali, že exotická hmota s negativní hustotou hmoty, energie, by mohla stabilizovat červí díru a učinit ji hypoteticky průchodnou. Je známo o existenci takové látky, temné energie, jejíž odpudivá gravitace způsobuje zrychlené rozpínání vesmíru. K vybudování červí díry by však bylo zapotřebí vyhloubit temnou energii z vesmírné nádrže a vytvarovat ji do červí díry. Nevíme, zda je to možné, protože povaha temné energie také zůstává neznámá. Průchodná červí díra by umožnila pokročilé civilizaci cestovat zpět v čase. Je to proto, že čas postupuje jinak uvnitř a vně červí díry. V důsledku toho zůstávají synchronizované hodiny na každém konci červí díry pro pozorovatele procházejícího červí dírou. Představte si pozorovatele na jednom konci červí díry, kteří se setkali s dilatací času a zestárli méně tím, že se pohybovali nebo dočasně navštívili studnu gravitačního potenciálu. Tito pozorovatelé by byli schopni se zároveň připojit ke staršímu konci červí díry a tak umožnit starší verzi sebe samých setkat se svým mladším já. Z pohledu vnějšího pozorovatele to představuje to, co by sci-fi popsalo jako stroj času. Ve světle těchto možností ohýbání času navrhl Stephen Hawking v roce 1992 teorii o ochraně chronologie a tvrdil, že fyzikální zákony brání cestování časem a zajišťují, že vesmír zůstane pro historiky bezpečný. Nevíme, zda je Hawkingova domněnka pravdivá, protože nemáme prediktivní teorii, která by sjednocovala kvantovou mechaniku a gravitaci. Pokud ano, průchodné červí díry nemůžeme zkonstruovat my ani žádná vyspělá mimozemská civilizace. Tento soubor argumentů naznačuje, že pokud bychom někdy poblíž Země objevili mimozemské návštěvníky, kteří využili červí díry k tomu, aby cestovali rychleji než světlo, věděli bychom, že Hawkingova domněnka je mylná a že cestování časem je možné. Jeho vědecký rys by měl větší důsledky pro teorii, kterou jsme vyvinuli pro kvantovou gravitaci. Vyvolá to také etické otázky, například zda bychom měli požádat o přístup k jeho stroji času a vrátit se v čase, abychom zabili Adolfa Hitlera před holokaustem. Přístup ke stroji času jako nástroji k nápravě lidské historie je možnou výhodou nalezení mimozemských zařízení s kvantovou gravitací. Další by zahrnovala cestování do vzdálených míst ve vesmíru během lidského života prostřednictvím červí díry. Které bychom měli použít jako první? Nalezení technologických produktů pokročilých mimozemských vědců by mohlo být velmi užitečné pro náš vlastní vědecký pokrok. Právě před 100 lety jsme objevili kvantovou mechaniku a obecnou relativitu a máme se hodně co učit.